myslím asi už ne, protože to někdo už šlo. Ale byla tady. Tady házel já, potom se někde ztratila ten náboj. Oh, půjdeme na vrch a podíváme se. Do piče. Já se tam ještě jdu podívat, jestli to mě zamklí. Au! Ničo. Lidi, to jde odevřit. To jde odevřit. Lidi, jsme už tady. Jsme tady. A musíme se podívat tady pod konec. Protože tady myslivec nechává vždycky naboje. A je to marný. Tak co to bylo? Co tam je Hinek? Čus! Čau! Čus! Čau! A půjdeme, a ty pičovo. Mně se to volá seka. A co má být? Pozor, jdu dolů. Lidi, ale tohle bude na 5 minut a... No, půjdeme potom tam. Vidíte, tam ten potuček, my jsme tam... Čau. Ahoj. Čau. Ahoj. A lidi, dneska to rozbalíme. A jo, ale budeme to natáčet víckrát a můžete mi dát klidně. Oh, fuj, piču, to je mrtvola. Kde to je, piču, ta pásť, vole? Fuj, piču, zase, vole, nějaký kosti, vole. Lidi, ale tohle není fér, vole. Ten myslivec tady, piču, to je ta pásť, vole. Vole, ale myslivec může zabíjet aj sebe. Lidi, a půjdeme dneska sem, protože tady to prohledáme normálně. Tady, ty piču, tady nějaká díra. To ono prší.